Tak dneska točíme recenzi na Scene Switch od Philipsu. Je to něco podobného jako naše Vité. Má to přepínání na 3 kroky. Našroubujeme a vlastně ovládá se to vypínačem. Jenže na rozdíl od Vité se tohleta rozsvítí tak, jak zrovna nechcete. Teďkon zrovna naplno. Dá se tam nastavit ale, že se to rozsvítí tak, jako to svítili naposledy. Ale kdo si má pamatovat, že těsně předtím, než odcházíte z koupelny, že to máte nastavit na nejmíň, protože je velmi pravděpodobné, že vaše děti přijdou do koupelny v noci a prostě jste otroci potom té žárovky. Takže je mnohem lepší ji použít třeba někde, kde to není tak důležité, kde nemůžete přijít v noci. Na obalu je napsáno 2700, 2500 a 2200 Kelvina. Takže teď máme asi ten prostřední krok. Teď je ten nejvyšší. Takže by to mělo být 2700 a opravdu je to 2700. CRI je však běžné 82, R9 je ale nízká 6,4, protože na spektrálním složení je vidět, že té červené není moc. Takže to byl první krok, teď druhý krok a nás zajímá nejvíc ten třetí krok, který by měl být 2200 Kelvina. Opravdu ta modrá se snížila, červená zůstává stejně. Teplota chromatičnosti je 2204, takže je to pravda. CRI zůstává pořád na 80, byť 2200 může být třeba i 95. R9 na 20, ale bohužel tam zůstává ta modrá a je tam poměrně dost zelené. Takže před spaním rozhodně 90 minut nepoužívat. Někde v místě, kde není tak, nemůžete přijít v průběhu noci nebo před spaním, tak se dá použít, že je dobré, že si můžete předsvakat intenzitu, kterou potřebujete, ale těsně před spaním bych to nepoužíval. Protože tam je opravdu nevýhoda, že nevíte, jak se to rozsvítí. A malému dítěti dost těžko budete vysvětlovat, cvakej tak, až to bude svítit nejmíň. Jakmile dostane zásah plnej, tak u člověka to není přesně změřeno, ale u potkana stačí 250 milisekund. U člověka se to odhaduje tak někde kolem sekundy, ale my nevíme přesně, co se děje v tom těle, takže předběžná opatrnost radši v místech, kde se pohybujete v noci a před spaním nepoužívat. Co bychom ještě změřili? Jestli to má flicker. Flicker je blikání, podprahové blikání. Mozek nám o tom nedává žádnou zpětnou vazbu. Třeba zkusíme. Tak je to přesně na rozhraní mezi danger zone, protože to má frekvenci 100, což je nejhorší frekvence. A flicker je 8%, ale je to pořád na rozhraní mezi danger zone a low effect. Takže taky radši nepoužívat na dlouhé, v místech, kde jste dlouhou dobu, takže ideálně nějaké přechody, chodby, prostě místa jenom do 20 minut, ne na práci, protože to CRI je stejně velmi nízké, 80 je běžná sice, ale ne ve srovnání se zdroji, které byste chtěli mít na porovnávání barev. Dneska se dá sehnat 97 CRI, jsme tady měli recenzi od Emosu, tam bylo 96 nebo 97 CRI. Takže dobrý zdroj na místa, kde chcete mít možnost volit různou intenzitu světla v průběhu dne, ale jenom krátce. Když to porovnáme třeba ten první krok ještě, aby jsme srovnali, tak spektrální složení 2200 vypadá teda takhle, modrá, zelená a tradiční srovnání s Vité je, že Vité nemá ani modrou, ani zelenou, má jenom žlutou, oranžovou a červenou. A ještě flicker. Flicker je vlastně o předřadníku, tam musí být filtrační kondenzátory a my máme flicker 3%, ale frekvence je 5350 Hz, takže jsme za zónou, která nás zajímá. Už je to tak rychlá ta frekvence, že to mozek nevnímá.